jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Když jsem bydlel ještě ve Vancouveru, tak jsem bydlel v takové čtvrti, která se jmenovala Kitsilano. A vedle toho Kitsilano byl takový úžasný trh, který se jmenoval Granville Island. A ten Granville Island, to je jeden z nejhezčích trhů, co vůbec já znám, protože tam vždycky bylo čerstvá zelenina, prodávali maso, ryby, mořské věci, nebo tam taky prodávali polívky. Opravdu bylo to úžasný tam. A jeden z těch obchodů, co byl v tím trhu, byla cukrárna. A v té cukrárně já jsem strašně miloval tam chodit, protože měli jeden desert, který já úplně jsem miloval. Anglicky se to jmenuje strawberry tart a francouzsky tartelette aux fraises. To znamená, jsou to takový koláče a do toho je krém a jahody anebo nějaký čerstvý ovoce. Já jsem to tak měl rád, že vždycky jsem tam musel jít opravdu dopoledne, protože párkrát se stalo, že odpoledne měli už vyprodán. A jestli někdy se mnou setkáte někde a chcete mě pozvat na nějaký močník, tak na tohle bych vždycky šel. V tímto videu já vám ukážu, jak udělat lehce a rychle tartelette aux fraises. Poté jdem na to. Na ty tartelette aux fraises budeme potřebovat tyto ingredience. První je ten korpus nebo to těsto a na to budeme potřebovat hladká mouka, cukr krupice, máslo, dobrý čerstvý máslo, jeden žloudek, špetka soli a studená voda. A až upečeme ten korpus, tak potom na to dáme takovej krém a ten krém je jako pudin, chutná vanilka, je velice dobrý, domácí příprava. A na to budeme potřebovat mlíko. Já používám hladkou mouku, anebo můžete taky použít škrob, špetka soli, 3 žloutky, vanilkový cukr, anebo lusek vanilkový a cukr krupice. A na ten krém budeme používat čerstvý jahody. Oh, to voní tak dobře. A úplně nahoře na ty jahody budeme to potřít s takovou polevou, želatínovou polevou a na to budeme potřebovat želatinu, cukr a voda. A tyhle tartelet se pečou v takové speciální formy. Tady já jsem to koupil, to jsou takové keramické formy, jsem to koupil tady v Praze v XXL Lutz, to prodávají za velice dobrou cenu. A co je na to zajímavé, že ty formy mají takový vlny vevnitř. Jo? Takhle vyjde ta tartelet, že to je taková její specialita. Poté jdem teď upéct ty korpusy. To těsto já vždycky míchám v takové misce a jenom musíme si dávat pozor, aby jsme to moc nemíchali, protože my nechceme, aby se vytvořil ten lepek. Jo? To znamená, jenom trochu prstama to budeme masírovat a pak to zabalíme a dáme do lednice. To těsto takhle prstama masíruju, ale furt to těsto má kousky v sobě. A to je v pořádku, jo? Ty kousky toho másla mají takhle být. A teď už poslední krok. Já přidám na to sůl a ta studená voda a toto všechno stmelí, aby to bylo jako těsto. To celé masírování vezme maximum 1 minuta. Víc ne, jo? To těsto jsem pouze stlačil k sobě, zabalím to do stretch folie a dám to do lednice na půl hodiny, aby si odpočinulo a vychladlo. Mezitím, co nám chladne to těsto, tak já teď připravím ten krém a to je velice jednoduchý. Tady vezmu hrnec, do toho hrnec dám to mlíko a zapnu a nechám to, aby se to ohřálo a až uvidím, že pára z toho jde, tak já to vyndám z plotny. To znamená, nebudu čekat, aby se to vařilo, jenom aby se to ohřálo. A potom tady mám větší misku, do toho jsem dal ty žloutky a všechny ostatní ingredience a zamíchám to. Jak to mlíko bude horký, tak pak pomalu budu to lejt na tato směs a budu furt míchat, aby si ty vejce mi neuvařily. A jak to bude
dobře rozmíchaný, tak vrátím to do ten hrnec a budu to vařit, až budou z toho bublinky. Jak se vytvoří bublinky, tak já to vyndám z plotny a nechám to vychladnout. Tak a už to mám udělaný, ono se to krásně zhustilo. A jenom takovej tip, já když to vařím, tak to vařím vždycky mezi střed a maximum, nikdy ne na maximum, aby se mi potom neudělali z toho kousky. A pak když začínám cítit, že trochu se to zhustilo, tak já to i vyndám z plotny a furt to míchám, protože jenom nechci, aby se udělaly ty kousky. A zase potom to vrátím na tu plotnu. A teď už to mám připravený a já to jenom přeleju do takové misky, aby to vychladlo. Jak to bude chladnout, tak já nechci, aby nahoře se udělala taková tvrdší vrstva. To znamená, řešení na to je vzít takhle stretch folie a dát to přesně úplně na ten krém, aby to na to nalehlo. A tím pádem se nám neudělá ta tvrdá vrstva. Tak, těsto mi vychladlo a teď já jsem to vytáhnul z lednice. A já, protože budu teď to válcovat a dávat to do tyhle formičky, který jsem předmastil jenom máslem. Trochu máslo, takhle prstem jsem to mastil. A teď, protože budu s tím pracovat, tak on mezi tím, on se oteplí to těsto. A to není dobrý. Já furt chci, aby to těsto bylo studený. Znamená, co vám doporučuji, normálně rozpůlte to těsto, půl, zpracujte s jednou půlkou a ta druhá půlka nechte v lednici. A teď budu válcovat a aby se mi to nelepilo, tak dám trošku jenom mouky, nesmíme moc, protože potom to těsto jako pak není tak dobrý. Znamená, dáme mouku na pult a dáme mouku trochu na to těsto. A budeme válcovat, aby jsme dostali tak 3 mm kloužka těsta. Co mám ty 3 mm, tak já vezmu to, tu formu a dám to takhle a teď nožem udělám takovej kraj, který je větší než ta forma, aby jsem taky počítal s těma stěnama té formy. A uříznu takový kolečko kolem toho. Nemusí to být přesný, nebojte se, my to potom ukrojíme zase. Tohle položíme do té formy. Jestli se vám roztrhne to těsto, to vůbec nevadí, jo? To slepíte takhle prstama, to je velice křehký. Uděláme ty stěny a tyhle dáme takhle to těsto, aby viselo. A teď vezmu zase ten válec a pomalu projdu to na ta forma. A to extra těsto vyndám. Přidám to sem, tady to zarovnám jenom takhle a tím zbytek těsto zase to válcuju pro další formu. Jsem udělal z té půl těsta 3 formy, mi zbylo jenom málo těsto, teď vytáhnu ta druhá půlka, která je studená z lednice a zase zpracuju 3 další formy. Těsto už máme ve formách a teď máme dvě možnosti. Hodně cukrarů, co dělají, vezmou pečicí papír, dají to do té formy na to těsto a dají malý závaží. Například můžete dát, já nevím, fazole. Jo? Nějaký závaží na to, abyste dali a to dají do trouby, aby to těsto se nenafouklo. Jo? Že my furt chceme, aby ten korpus takhle vypadal. Já nepoužívám to závaží, já to dělám jinak, já vezmu vidličku a propíchám to těsto a to hodně pomáhá, že to těsto potom se nenafoukne. Je to na vás, jaký způsob chcete použít. Teď jsme připraveni, aby jsme to dali do trouby, dáme to do trouby na 180 stupňů, cca 15 minut, až ty vrchy budou takový do zlata.
teď taková ta poslední příprava, než to začneme sestavovat, to je, že uděláme taková ta poleva, jo? Aby to se lesklo, až to budeme potom na to dávat. Znamená, tady mám malý pánev, může, do toho přidáme studenou vodu, přidáme taky cukr a přidáme trochu ta želatína. Tak. A zapneme plotnu a budeme to míchat, až se to začne vařit. Jak se to budete vařit, tak to vyndáme z plotnu a necháme to tak 15 minut, aby to vychladlo. Voilà, tady to máme tartulet au fraise a opravdu, co je na tom velice těžký, je když to pečete, ta vůně toho másla, pak ta vůně těch čerstvých jahod. Opravdu, tohle je tak těžký recept, abyste odolali, aby vůbec vám něco zůstalo ke konci. Tohle je recept, co vám já na 100% doporučuji, jdete to zkusit a nezapomeňte mi poslat jak fotky, tak komentáře, jak vám to chutnalo. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video a já se budu na vás zase těšit příště s novým videem.